Tak je tady v tuto chvíli 18. hodina, tak dobrý večer, dámy a pánové. Pěkný večer všem, co si dnes 11.12.2013 přišli zaspívat koledy. Pod názvem Česko zpívá koledy právě začíná. Nejen tady v Děčíně, ale na dalších místech po celé České republice. Gymnázia Děčín. Jdeme na dnešní první koledu. Nesem vám noviny. Výborně, už na začátku jsem vás chtěla poprosit o potlesk. Vánoce jsou považovány za nejdůležitější a také nejkrásnější svátky v roce. Vánoce slavíme
zpívali moc pěkně. Pěvecký sbor Gymnázia Děčín, moc krát děkujeme a ještě jednou jim zatleskejte. Jestli už je k vidění, protože je úžasná perníková chaloupka. Jen se zeptám, už je perníková chaloupka také? Jo, takže si ji můžete prohlédnout. Opět, jo, ale tak nám to ukáže Renata. Takže tato krásná, opravdu teda holky, krásná perníková chaloupka, kterou upekla paní Andrá Čechová, která peče netradiční dortíky. Krásná, vej. A co doma už jste pekli? Jo. A co máte? Kolik druhů? Asi 4. 4, to bude stačit. Tak jo, tak krásné Vánoce. Děkuji. Ještě zapózujeme fotografovi s krásnou. Tak, a já si vyměním číslička.